Paseky nad Jezerou. V této malebné vesnici na pomezí Krkonoš a Jezerských hor se druhý víkend v září konal již 5. ročník festivalu Střechy světa, festival alpinismu a dalekých cest. Do Pasek jezdil se svými rodiči i Viktor Kuna. Kdysi tady koupili horskou chalupu pod lesem a cesty sem byly začátkem příběhu dnešního, již tradičního festivalu. Tak já tady do Pasek nad Jezerou jezdím od svých 2 let, protože moji rodiče to tady koupili v roce 1968 a od té doby jsem tady prakticky trávil takřka všechny víkendy a prázdniny a tak trochu tady žiju svůj druhý život. Víte, my jsme absolvovali tady se 6členným týmem z Pasek výstup na Kavkazský Elbrus v roce 2009. No a po roce jsme si chtěli tady pustit film a fotografie a náhodou, já jsem měl narozeniny, a náhodou se tady nachomejtli 2 další horolezci, kteří měli v počítači filmy a tak jsme si to všechno tady promítli. Tak hned mě napadla tato myšlenka, jestli toto právě není zárodek tady nového paseckého festivalu právě se zaměřením na vysokohorskou turistiku a horolezectví. Nápad Viktora Kuny zopakovat podobnou akci i další rok všechny nadchl a během 5 let se z malého festivalu stala událost, na kterou jezdí diváci z celé České republiky. Příprava takového festivalu není jednoduchá. Je potřeba zajistit spoustu potřebných věcí. Jak taková příprava probíhá? Příprava Dechu hor prakticky probíhá asi jako každá příprava normálních festivalů. Musí se udělat nějaká dramaturgie, musí se sehnat peníze od sponzorů, domluvit se, kde to udělat, jak to udělat a vytvořit tady areál v Pasekách právě pro ten festival. Samotný festival však není zaměřen jen na horolezecké filmy a příběhy. Každoročně mívá také zajímavá doprovodná témata. Tradice tady toho festivalu je, že především je zaměřen na vysokohorskou turistiku a horolezectví. Nicméně vznikla tady jakási tradice každoročně jakéhosi paralelního či pobočného tématu. Jednou to bylo pohled do historie horolezectví, po druhé expedice archeologické a v loňském roce potom výstava a večer věnovaný osudům českých legionářů na ruské frontě za první světové války. A letos právě to je mořský kajak a expedice na mořských kajacích. Paseky nad Jezerou leží v horách. Krkonošské počasí bývá z kraje podzimu nádherné. Babí léto je tou nejlepší kulisou. Večer, když zajde slunce, už bývá poměrně chladno. I na tuto skutečnost pořadatelé myslí. Právě typické pro Dech hor je to, že festival probíhá tady na Stráni v zateplených stanech. Takže ty stany napřed musíme postavit, snažíme se udělat co nejútulnější a vlastně má to takovou originální atmosféru. Myšlenky a nápady vznikají v hospodě u Hermíny. Tady festival vznikl a tady se také připravuje každý další ročník. Tady v paseckém hostinci u Hermíny vlastně všechno začalo. Tady jsme naplánovali naší kavkazskou expedici a rok na to jsme si ji tady vyprávěli a tím vlastně festival začal. Je to vlastně taková typická horská chalupa, z které její majitel Jarda Soukup udělal hospodu. Já právě ty pracovní schůzky mám nejraději tady, protože to má svoji atmosféru a člověka to inspiruje právě, aby připravil co nejlepší prostředí pro hosty festivalu.
Diváci mohli již od pátečního večera do nedělního dopoledne vidět nejen přednášky, filmy a vyprávění o cestovatelských zážitcích, ale pestrý program na ně čekal i v průběhu celého víkendu. Festival zahájil Viktor Kuna, ředitel a zakladatel festivalu, přednáškou o výpravě do Tádžikistánu. To znamená, tímhletím zásobujou. Pátečním večerem dále provázel Petr Major, který vyprávěl o 180-denní solo expedici na kajaku kolem Skandinávie. Tak se vám může stát, že zapomenete, co jste dělali, protože to, co se vám stalo ráno v 7 hodin, vám v 10 hodin dopoledne přijde, jako že se to stálo před 2 týdnama. Prostě jedete v kajaku, najednou jsou tam kosatky, nebo tam jsou delfíni, nebo vás skoro přijel motorový člun, hlídáte, jestli nepřišla nějaká bouřka. A děje se tam toho opravdu hrozně moc, jakože ten čas plyne neuvěřitelně rychle. Večerní promítání zakončila krásná Lucie Hrozová, která divákům představila své lezecké výpravy na stěny skal, ledopády a krápníky. A prostě lezla jsem a furt se si říká, ty brďo, jako na tom začátku jsem pochybovala, začala si říkat, to mi asi nateče, to prostě nepůjde, ale když už jsem se začala posouvat dál a dál, tak už když jsem byla v té půlce, tak jsem si říkala, no, teď už by to bylo prostě docela fajn, to jako, že ještě to teda se jako posunout o kousek dál. Sobotní den nabídl divákům hned několik aktivit. Ty zdatnější provedl horský průvodce Jaroslav Friedrich po hřebenech Krkonoš. Variantu pro odvážlivce představoval i adrenalinový bootcamp, týmové venkovní cvičení a posilování s využitím přírodního terénu, váhy vlastního těla a moderních tréninkových pomůcek. Třešničkou sobotního dne byl trénink s mistrem světa Martinem Koukalem, který zahrnoval běžecký trénink a konzultaci o správném plánování a provozování sportovních aktivit. My jsme šli běhat a probrali jsme hodně atletickou abecedu, tak aby se členové té skupiny zlepšili v technice běhání a aby z toho měli větší radost. Novinkou 5. ročníku festivalu bylo promítání outdoorových filmů, které začalo v sobotu odpoledne a plynule navázalo na večerní program. Asi nejatraktivnější bylo zhlédnutí výstupu na Annapurnu v podání Honzy Trávy Trávníčka. Vášeň pro hory a 8000 je na celý život. Kde ale vzniká? Spíš bych řekl pro hory. No. Ty 8000 je taková speciální disciplína a pro hory to jsem byl takhle maličkej. Já jsem ze Stříbra, tam byla výborná parta lidí, jako, kteří nás tahali už jako děti do hor. Já jsem byl zhruba, myslím si, že mi bylo 19 nebo 20, přesně se nepamatuju, na Mont Blancu už a předtím jako Dolomity, jako Feráty, když se otevřely hranice. Takže tehdy jsem se jako do těch hor zamiloval a to je jako celoživotní věc. No. Sobotní večerní program nabídl pestrou škálu prezentací, které zahájil kajakář Ondřej Nikl vyprávěním o svých vodních cestách po Orlické přehradě, po březích Chorvatska či Švédska. Na Ondřeje Nikla plynule navázal Viktor Kuna, který diváky nadchl nádherným cestovatelským filmem o kajakářském putování po Liparských ostrovech. Ale pouze schody. Tak tedy jak nejlépe mezi těmito sopečnými vrcholy cestovat? No přeci na mořském kajaku. Probouzení na pláži kousek od moře bylo krásné, ale vždy kruté. Ondra nás totiž budil již s východem slunce a na písknutí jsme museli být všichni zbaleni a naskákat do kajaku. On byl vždy první na vodě. Ale jedu na tom břehu! Ondra nás držel přísně ve skupině a vždy věděl, kdy zpomalit a jak uhýbat velkým jachtám nebo parníkům. Pokud budete mít zájem na sopku vystoupit jako my, tak kousíček za přístavem Porto di Levante narazíte na velmi pohodlnou pěšinku a pomalým tempem za dobrou hodinku a půl již stojíte před kráterem. Na jehož okraji se nacházejí solfatáry, kterými na povrch vystupují sirné páry.
Akcí kajakářské prezentace do třetice zakončili manželé Tylovi svou prezentací o kajakářské výpravě po Aljašce. Na řadu přišli všemi očekávaní horolezci Petr Miska Mašek a Honza Tráva Trávníček. Nejprve Miska vyprávěl o expedici v Jordánské poušti a jeho zdolávání pískovcových lezeckých stěn. Jaký je vlastně rozdíl mezi lezením po pískovcových skalách a vysokohorskými výstupy? Oni jsou to vlastně jako dva druhy lezení. V rámci toho lezectví je to každá jiná disciplína. Já jsem vyrůstal vlastně na tom pískovci, kde jsem začínal, a pak ty Tatry, Alpy mě dostali do Himaláji. A no, kdo dobře běhá stovku, nepoběží dobře maraton, a takže každý se musí v těch oborech nějak tak najít, že dá se dobře dělat to i to, ale já na ten písek se vždycky rád vracím, i když teďka už těch 15 let funguju převážně v těch velehorách a tam tak nějak mi to jde líp, ale rád, když jsem měl loňský rok volnej, tak jsem si ho využil tím skalním lezením a zaplnil. Závěr nemohl patřit ničemu jinému než expedici K2. Tráva s Miskou s bravurní vtipností popisovali výstup na K2 a korunování prvního českého krále Himaláje Radka Jaroše. Máme první výškový tábor na Česanově pilíři, druhý se staví na tom místě na hřebeni, třetí pod skalama, který jsou teď osvícený. To jsme provezli s Miskou v roce 2001. Tam, kteří tam šli vlastně ve vlněných rukavicích, naprosto neuvěřitelný, a my jsme se ještě snažili jako s jedním Nepálcem, s tím šerpou přesvědčit, aby to otočili, protože ty prsty už byly černý. Festival splnil očekávání všech a již dnes je jisté, že příští ročník přesáhne rekordní kapacitu, jelikož kdo jednou paseky nad Jizerou navštíví, ten se každoročně vrací. Jak vidí budoucnost festivalu jeho zakladatel? Víte, ono horolezectví samo o sobě zastupuje mnohé fantastické vlastnosti ze života. Jak lidskou odvahu, tak vztah k krásné přírodě i sportovní výkony. Pro mnohé je to metafora života a není se čemu divit. Já si festival představuju, že nadále zůstane torzo jeho právě horolezectví a ty ohromné výkony, které naši špičkoví horolezci prakticky uskutečňují jak na velkých těžkých stěnách, big wallech nebo 8000 himalajských. Ale považuji za zajímavé, aby festival si dál udržel jakési to paralelní pobočné téma, aby přinášel návštěvníkům i pohled do historie, ekologie, jiných sportů a podobně. 5. ročník festivalu Střechy světa, festivalu alpinismu a dalekých cest je minulostí, ale již nyní se chystá další ročník. Co festivalu do budoucna přeje Viktor Kuna? Festivalu bych asi nejvíc přál. Jednak hezké počasí, ale potom především asi šťastné návraty všech horolezců z velkých výkonů, aby sem právě mohli přijet, tudíž aby se vždy ve zdraví ze všech expedic vrátili.